protahuješ balónem a kdo vyhraje, kdo nejdýl udrží balón, tak vyhraje. Jo? Jardo, máš balón? Když ti modrý, přidáváš zelený, přidáváš modrém, přidáváš pozor. Zvědavý. Karel, no, game. Atletika. Ne, musíš žonglovat, jo, žongluješ, levá, pravá. Tak, na kuste, na kuste, pojď, půjde. To už spadne, hned si čapne, jo. Hodro, pojď, pojď, ať si to čas půjde. Čapni, ať vidím. Já, jiný dál. Dobrý, zatleskáme. Znovu, pojď nahoru. Druhá, druhé kolo. Udělej si prostor, ale ne, když to spadne, já to nějak vidím. Ondro, ale musím začát zároveň, jo? Tak, nachystej, pojď. Matěj, Filip, ten už taky spadl. Matěj, Peťa, dobrý souboj. Ano, výborně. Výborně. Peťa vyhrál, zatleskáme.